Čahoj všichni a vítejte u dnešních redstone návodů z Minecraftu a je to první díl a má název Základy. V dnešním díle se podíváme na úplný základy a začneme tím, jak redstone získat. Redstone najdeme v podobě rudy kolem úrovně 12. Taky se tam hledají diamanty, takže myslím, že všichni ví, kde to je, co? Takže redstone rudu můžeme vytěžit železným krumpáčem nebo diamantovým krumpáčem. Vypadává nám z ní rovnou prášek, který potom můžeme položit na zem a je z toho vedení redstoneu. Tak já si přepnu zpátky na kreativ. Tak. Základním zdrojem redstone signálu je redstone torčka. Ta má dva stavy. Rozsvícená, což je 1, nebo zhasnutá, což je 0. Tak, když je rozsvícená, tak nám posílá jedničku po redstone signálu 15 bloků daleko, kde nám třeba rozsvítí tady tu naši krásnou lampu. Když bychom chtěli, aby to posílalo dál, tak vidíte, že tu další lampu už nám to nerozsvítí. Teď, když mezi to položíme redstone repeater, tak nám ten signál prodlouží o dalších 15 bloků daleko. Takže teď už můžeme vést signál 30 bloků. Takhle to můžeme vést až do Aleluja. Takže teď jsem nastavil na redstone repeateru zpoždění, jde to několikrát. Tak teď to zhasnem. Teď vidíte, že se nám to rozvídí až po chvilce, což je určitě užitečný. Pojď sem. Tak, redstone repeater můžeme taky zamknout dalším napájeným redstone repeaterem. Potom se nám na něj objeví taková bedrocková tyčka přes něj a má furt ten stejný stav, takže já tady to ubořím a vidíme, pořád vysílá jedničku. Teď, když zhasnu tady ten repeater, tak se tady ten odemkne a reaguje zase normálně. To samé můžeme udělat i s nulou. Teď je zase zamčený a zase nám nic nepošle. Což je určitě užitečný, můžeme to využít například v jednoduchých obvodech a třeba zámku na dveře. Takže redstone torčku můžeme taky zhasnout a zhasneme ji tím, že ji položíme na blok, který je napájený redstone signálem. Takže vidíte, že teď zhasla, teď ne. Takže, aby jsme zhasli redstone torčku, tak na ten blok musí být takhle rovně přivedený redstone signál. Takhle do toho bloku, jo? Jinak nám to nebude fungovat. Můžeme to napojit třeba i takhle. Tak. Potom ke zdrojím redstone signálu. Krátkodobým zdrojem redstone signálu je tlačítko. Máčknu ho a redstone torčka nám zhasne. A po chvíli se zase rozsvítí. Potom je tu přepínatelný zdroj signálu, což je páčka. Zapnu páčku a vysílá nám redstone signál tak dlouho, jak budeme chtít a dokud ji nevypneme. Tak. Potom tu máme druhý tlačítko, což je dřevěný, funguje úplně stejně jako kamenný. A nemůžeme ho položit na zem, musíme ho položit buď vždycky takhle na blok. Takže teď to máčknu a vyvedeme z něj redstone signál zase redstonem z toho bloku a zase do bloku. Sice se tu nezobrazuje jako tamhle, že je rovně, ale funguje to úplně stejně. Vidíte? Tak, páčku můžeme položit jak chceme, na zem, nahoru a na blok,
a vyvedeme z toho zase redstone signál redstonem. Tak vidíte, že teď to zasla, zase rozsvítím. Dalším krátkodobým zdrojem redstone signálu jsou pressure platey. Takže když nám na to šlápne mob nebo hráč, tak vyšlou redstone signál. Víte? A zároveň, když na dřevěný pressure plate vyhodíme item, tak nám ho zmáčkne. Ale u kamenného to nefunguje. A jsem se netrefil. Potom zase další zdroj signálu a to je tripwire hook. Ten položíme takhle na blok a mezi těma dvouma natáhneme string takhle na zem. Tak. A když přes to přejdeme, mob nebo hráč, nebo na to vyhodíme torčku, tak nám to vyšle redstone signál. A zase, aby jsme ho z toho vyvedli, tak musíme použít redstone, nemůžeme to položit na zem. Tak. To by bylo pro dnešní díl vše. Pokud se vám díl líbil, tak dejte palec nahoru. Pokud chcete být informováni o nových videích a motivovat mě k další tvorbě, klikněte nahoře na tlačítko subscribe a sdílejte stránku na Facebooku. A to je tak asi všechno, takže čau a budu se na vás těšit příště, kde si ukážem už nějaký složitější obvody. Čau.